vás. Někdy to prostě tak v životě je, že se nám nechce hýbat. Protože už máme unavenou hlavu, nebo máme unavené tělo. A nebo prostě ta nálada není taková happy. A my od rána do večera plníme vlastně představy a úkoly někoho jiného. A na sebe prostě často zapomínáme, protože není to o nás. Není to o tom, co my si přejeme dělat. Není to o tom, čím my chceme od malinka trávit svůj čas. A tak se prostě stává, že nás musí někdo táhnout, musí nás někdo někam postrkávat. A já to mám jinak. Já přináším opečování v každou chvíli. A dneska máme setkání, kdy jsme se domluvili, že každý si budeme tvořit to, co máme rád, to, co nás baví. A já ten svůj čas a pro vás teďkom stvárním nějak přínosný. Takže tohle, co uvidíte, zvládne každý. Hýbat se podél svojí osy. Prostě se nějakým způsobem okolo svý osy, páteře, takhle kroutivě hýbat. Jo? Takže pojďme na to. Představte si, že máte osu v těle a my se kolem té osy takhle krásně hýbeme. Nohy mi kloužou, chodí na špičky, kolena se hýbou. Nádech nosem. Dlouhý výdech, dlouhý, krátký, dýchám nosem. Fyziologický proces. Držím kostru a není to žádný vytahování někam jinam. A zatěžování dalšíma pohybama hlavou. Protože hlava potřebuje taky někdy odpočinek. Ruce jsou aktivní, nejsou úplně jako panák, uvolněný. Vnímám celý své tělo. Můžu samozřejmě jít i pomalej. Ať už se vám stane v životě jakýkoliv úraz, jakýkoliv trauma, jakákoliv těžká situace, tak s váma teď sdílím techniku, která dokáže opečovat každýho z vás. Této technice se věnuji od 15 let. Způsobem tance a od 18 k této kvalitě. Tělo samozřejmě odpovídá různýma způsobama. Křupkáním, uvolňováním. Můžou se vlastně ve vašem těle dít takové věci, že chvilečku se vám propadne energie, pak se zase zaktivuje, zase se zpřítomníte. To jsou potom už věci na doptávání se, na povídání se o tom, jak ta vaše fyziologie, jak ta naše všech přirozená fyziologie funguje. Jmenuji se Jana Zlesňáková a
Věnuju se pohybové a taneční přípravě. Jsem pedagog pohybu a tance přes 30 let a v současnosti jsem vás seznámila s technikou, kdy pracuji s nervovou soustavou, s harmonizací, kterou učím všude, kde je moje působení. Můžete mě najít na YouTube Xenada, na webových stránkách xenada.cz a také na tančícíjeně.cz. Mějte se prýma a zase někdy na viděnou.